Nedá. Já nemůžu doma jíst a vidět toho kluka hladovýho. Já jsem fakt ráda každý den, když ho vidím, že je zdravý. Jirko, ahoj. Když vám není lhostejný osud lidí v nouzi, v soukromých dramatech už za chvíli. Tady to může začít a pak končí lidé jako bezdomovci. Naštěstí v reportáži Evy Vlčkové si bezdomovce našla ochotná důchodkyně. Na každého z nás čeká ochotná důchodkyně. Nenaváž, že si to mý ženy, jo? Já jsem nic neřekl. Pojď na automaty, pojď, proč? Jirka má rád kopračku, protože jsem jednou nevěděla, co mu mám vzít, tak jsem udělala kopračku, vzala jsem i knedlík. A on to sněd a pak jsem se ho ptala. Říkám, Jirko, máš rád kopračku? A Jirka řekla, že jo. Takže od té doby vlastně mu tam nosím takhle kopračku rajskou, má rád. To jsem se ho ptala. A on jako v jídle vybíravej teda vůbec není, no. Akorát polívky v pytlíku mu nechutnají. Marcela je 56letá invalidní důchodkyně z Jablonce nad Nisou. Žije v panelákovém bytě s přítelem Petrem. Veškerý volný čas však věnuje mladíkovi jménem Jirka, o kterého se začala dobrovolně starat před rokem a půl, poté, co ho našla pochodovat ve sněhu bez bot. A mě to nedá. Já nemůžu doma jíst a vidět toho kluka hladovýho. To prostě nejde. A vím, že už si zvyknul, že mu to jídlo přinesu. Ráno vstávať, jít do práce, vráti se večer tam, kde mu zanesie jídlo, se vrátí a znovu dělá nějaké jídlo večer. To je dokola asi. Víš co, nakráj mě prosím tě knedlík na plátky. Kolik kusů? No celý. Jo. No jo, protože to je akorát, já se to dám tady takhle. Jedno, to už je studená platna. Můžeš trochu silný. Jo. Mám polívku, rohlíky, chleba, podržíš to? Jo. Tak, jdu bobout a počkáš doma a čau. A já pak zazvoním, jo? Mám všechno, nezapomněla jsem nic. Dobře, tak ahoj, jo? Čau. Já ho snad asi považuji jako svého syna. Je to cizej člověk, ale prostě nemůžu se od něj odtrhnout, nemůžu ho nechat jeden den bez jídla. Marcela toho o Jirkovi vlastně moc neví. Je mu prý něco přes 30 a někde v Jablonci má dokonce maminku a sestru. Žije na ulici a už na první pohled toho má hodně za sebou. Díky starostlivosti a péči paní Marcely se z něj postupně stala takřka místní celebrita. Já jsem v Jablonci vyrůstal a pan Staněk je téměř můj vrstevník, takže ho znám z doby, kdy byl zdravý a normální kluk, s kterým jsem se bavil. Samozřejmě dostal se do situace, ve které je to trošku už opravdu známá tvář Jablonce. A já jsem ho pořád vydávala o výkladní skříně. Byl tak úplně vohnutej. A tam tak seděl, jsem řekla, panebože, ten kluk úplně snad zemře, nebo co. Loni v zimě se Marcela rozhodla, že Jirku zachrání, ať to stojí, co to stojí. První boty, které mu koupila, roztrhal během měsíce. I s tím si ale poradil. Zbylé hadry na nohách převázal drátem. Ten kluk vypadal hrozně. Já jsem říkala, kdyby si ho nikdo nevšimnul, tak umřel. Prakticky denně Marcela Jirkovi vyvařuje pochoutky a nosí mu je v kastrůlkách na autobusové nádraží. Když Jirka nečeká na domluveném místě, hledá ho Marcela po městě i několik hodin. Tak tady není. Občas je náročné ho objevit. Jirka se potuluje městem jako přízrak a přespává, kde se dá. Já jsem fakt ráda každý den, když ho vidím, že je zdravý. Jirko, ahoj. Ahoj, ty žiješ, nezmrznul jsi, seš teplonkej, nejseš studenej, dobrý, jo, ježiš, já jsem ráda, holku, pojď, chceš teplý kafe? Tím pádem, že on mě viděl každý den, jo, že jsem mu stečila tamhle něco jsem kopla, tamhle něco, tak se nějak tak na mě trošičku zvyknul. Jet si něco od rána, Jirko, podívej se na mě. Jet si od rána něco. A co jsi měl? Co jsi měl, Jirko? Jel s olívkou? Co jsem ti přes za tu fazolačku si dojet? Tak jo. Jirka by sice mohl mít zázemí v azylovém domě, ale tam nechce být. Trpí paranoidní schizofrenií a bojí se lidí.
Jediný, na koho si zvykl, je Marcela a tuto stálo obrovské úsilí. Dnes už ho nejenom živí, ale pokouší se ho udržet v čistotě. Alespoň 1-2krát za měsíc. Pojď sem, pojď. Hele, pojď, dej mi všechno mi dej. Ruku já vím, ukaž bundu, ukaž ponožky, dolů. Všechno dolů, Jirko, šup. Nepůjde se sám vykoupat, protože do toho azylového domu ho nikdo samotného nedostane, takže jenom se mnou. Marcela ve svém donkichotském úsilí nepolevuje a postupně se Jirku snaží zcivilizovat. Podařilo se jí dokonce přesvědčit i další lidi, aby pomohli. Jedna paní občas vypomůže s vařením, jiná půjčí byt na Jirkovu koupel, někdo přinese boty nebo pár kusů oblečení. Věci, které má Jirka na sobě třeba i několik týdnů, jdou totiž rovnou do popelnice. Hodíme to tam, necháš to tady, jo? Nejraději by si ho samozřejmě vzala k sobě domů, ale tolerance jejího přítele má své hranice. Bezdomovec Jirka nesmí překročit práh jejich bytu. Je šťastný, že ve vodě. Je šťastný. Rifle, oteplováky, tepláky, spodky. A když tohle to dám pryč, 1, 2, 3, jedno triko, druhý triko, svetr, mikinu, bundu. Nebude moc zima, no snad ne. Jdi si sednout, a ti vytřu ještě uši. Sedni si do křesla, tamhle. Tak. Jirka by sice mohl mít invalidní důchod, ale nemá prý odpracované roky. Nedostává podporu v nezaměstnanosti ani žádné jiné sociální dávky, i když Marcela kvůli tomu oběhla snad všechny úřady a instituce v Jablonci. Lítám od úřadu k úřadům. Pořád jsem sama, pořád se o něj starám a pořád je bez bytu. Nemá kde spát, nemá kde se najíst, všude ho vyhání. Já nevím, kde bych mohla, jak mu pomoct. Nevím. Ona bojuje s větrnými mlýny a snaží se substituovat jaksi rodinu. Proč to neříct? Ale je to na jednoho člověka potom moc. A zase pan Staněk, pokud jak si odmítá tu péči akceptovat, tak s těma lidma se pak jaksi dá velmi těžko cokoliv dělat. I přes těžkou duševní poruchu Jirku soud nezbavil své právnosti, protože tomu nikdo nedal podnět. Na úřadech by tedy o pomoc musel žádat Jirka osobně. A když si nepožádá, nikdo mu peníze vnucovat rozhodně nebude. Se mnou bude komunikovat, bude všechno, se vším bude souhlasit, ale prostě jak půjdu někam do úřadu s ním, tak je konec. Prostě nechce od nikoho nic a chce jít pryč. Dobrý? Hezký? Jde to, viď? A já si Jirku pamatuju, ten byl tak hezký kluk po městě. To oni říkají, že je manekin, štíhlonkej, krásný vlasy, on má i doteďka vlastně hustý vlasy, ale strašně hezký kluk, strašně hezký. A vlastně on je pořád. On, kdyby nebyl popálen, tak je hezký. On, když se oblíkne do čistého, vykoupe se, voholí se, tak je hezký kluk. To je nějaký ještě, buď abych řekl, to je popálený, ještě omrzlý. Teď si to škrábeš a ty něco do těch nohou chytneš. Můžou ti ty nohy odříznout. Mě říkala paní doktorka, jak leží a ty brouci ještě po něm lezou, že jo, po těch, jak to má mokrý. A ty nohy, jak měl omrzlý, tak to je z tohohle toho. Za rok a půl, co se Marcela o Jirku stará, se změnil k nepoznání. Potřebuje ho prý ještě přemluvit, aby společně zašli za nějakým doktorem, který by mu zkontroloval rozlézající se boláky. Na léky Marcela peníze někde sežene. Aby však péčí o Jirku úplně nezrujnovala rodinný rozpočet, přivydělává si k invalidnímu důchodu v chráněné dílně. Peníze, co Jirku živím, jdou od toho mýho přítele, že jo. A kolik mě stojí Jirka měsíčně, nevím. Je fakt, že je velká spotřeba ponožek, že musím kupovat slipy, musím kupovat holení, jo, vodu po holení, žiletky, šampony, tohleto ručníky, že jo, takže vlastně prádlo se musí kupovat, boty se musí kupovat. Já, kdybych byla sama, tak neměli bychom to s Jirkou táhli. Asi bychom se moc neužívali. Sem tam pomágam něco, ale můžu si říct, že hlavní hrdina je ona. No možná, kdybych měla barák někde, jo, na vesnici nebo někde, tak mám Jirku okamžitě u sebe.
toho bych nenechala venku, ale prostě do 1:1 nemůžu Jirku si vzít. Co když jednou přijde Marcela a řekne, beru si Jirku domů? Asi bych šel já pryč. Víte, denně na něj, prostě denně na toho kluka myslím, kde je, co dělá, kde spí. Pořád i v práci. Pořád se u něj vlastně. Tak strašně ráda bych mu pomáhala. Ale já nemůžu, že jo. Nemůžu ho vzít k sobě. To je to nejhorší. Podle informací od pana starosty právě v těchto dnech Jirkův psychiatr podal k soudu podnět, aby byl Jirka zbaven způsobilosti k právním úkonům. Ta základní pomoc je téměř nemožná, to znamená ho někam dovízt, zajistit mu bydlení, jídlo, nějakou péči, to on prostě nechce. A pak už tady čistě vážíte tu osobnost člověka, jestli ji zachovat a nechat mu to volnost, anebo ho prostě někam zavřít podle nějakých medikamentů. A tohle to je boj, který skutečně si myslím, že už pak je skutečně na tom ošetřujícím lékaři, na odbornících. Do blázince Jirku dostat ne, to bych nepřežila ani já. Ani bych to nedovolila, vůbec ne, protože ten Jirka by se tam utrápil. Prostě on má tu svoji svobodu, on je venku, ale zavřít toho chlapce někam do blázince, to nejde. To radši, ať je takhle, jak je. Radši mu budu nosit jídlo, ale do blázince ho nedám. Ne. Takoví lidé, jako je Vonas, takový srdce asi mezi námi se málo, si myslím. Jako. Nebo jak je nepotkám ty lidé, tak. Mám hruzu, abych ho, nebo nedošla někam a pak se nedozvěděla, že zmrznul. To nevím. Nevím. Třeba by něco kleplo, já nevím. V tom momentě. Víte, je to hrozný pocit, no a na toho kluka jsem si za ten rok strašně zvykla. A ztratit toho kluka a takhle bídně, aby umřel, to tomu nepřeju. A nepřeju to nikomu. Asi jsem blbá, no. Já jdu do tepla a on je v té zimě venku na ulici. Jeho je strašně líto, strašně. Hned mu dostaneš najíst, ano? Já nemám, počkej, já možná mám deštník. To je hrozný. Já půjdu takhle na stranu a takhle aspoň nahoru na tebe dám deštník, Jirko. Tak, držím deštník, neboj. Držím deštník, protože budeš do rána mokrej. A už na tebe nebudu mluvit a nechám tě v klidu najíst. Ačkoliv je sám na invalidním vozíku,